Ahoj, já vás vítám u dalšího videa a dneska jsem si připravil video o Kobře 11 a dneska se podíváme na služební vozy. V tomto videu uvidíte všechny vozy z Kobry 11, který používali a schválně mi napište do komentářů, jaké auto je vaše nejoblíbenější nebo jaké jste měli nejradši, když ho Simír nebo nějaký z jeho parťáků používali. Za mě osobně jsem měl nejradši možná BMW E46, to mi přišlo takový nejhezčí, ale i ty nový auta se mi líbí. Docela se mi líbí i ten Mercedes, který používá teďka Vicky, což je nová Simírová parťačka. Tak jo, pokud se vám bude toto video líbit, budu strašně moc rád, když dáte like a odběr. Určitě dejte odběr, já si toho moc vážím a užijte si video.